Čau, já tě vítám u nového videa na mém kanále. Dneska se spolu podíváme na takový rychlej přehled, co se dělo v kryptu. Já vlastně rovnou tady začínám přehledem s ETF-kama, ale možná pro kontext bychom si mohli ukázat graf Bitcoinu. Graf Bitcoinu vlastně, jak víme, asi topoval na těch 73 tisících. Aktuálně jsme na nějakých 65 tisících dolarech. Máme tady pokles, už několik dní vlastně jsme v poklesu nějakých 10 dní. A na tom grafu se děje to, že dost lidí furt čekalo, že když se prorazí ten top, takže ta cena poletí. Nicméně se stalo přesný opak, cena nikam neletěla. Na druhou stranu já si myslím, že to je zdravá korekce, že prostě ten graf potřebuje nějak trošku vychladnout, protože když se koukneme, tak my jsme tady odsud vlastně šli prakticky bez zastavení 90% růstu 49 dní, takže ještě teďko budeme klesat, já bych to viděl na těch 50, 60, na těch 60 tisíc, co mám tadyhle z tu úroveň. Vlastně by to odpovídalo, jednou jsme ji testovali, takže já bych se to spíš představoval tělem s tím stylem, že takhle by to mohlo tady vyklesat a pak to zase nabere tu sílu a půjde to nahoru. Ten trh se otočil ze dvou důvodů. Prvním důvodem jsou tady ty ETFka, které přestaly akumulovat, začaly naopak distribuovat. A druhý důvod je, já už jsem tady minule ukazoval na Glassnode, jsem tady měl data o realizovaných ziscích, největší realizované zisky v historii, aby to dávalo smysl, jak se to přiblížíme. Pouze na poslední cyklus jsme se tady měli realizované zisky, tady vlastně 5 miliard otočilo to trh a to byl největší zisky, které byly v té době zrealizovaný, pak ještě jednou tady jsme se dostali na 5 miliard a bylo to ke konci tohle z toho jakoby cyklu druhého, nebo prostě ta cena se otočila tady. Nám se tady dělalo něco podobného. Já jsem minule tady ukazoval, že nastal rekordní výběr zisků v jeden den, bylo to 6,5 miliardy. Následně za pár dní to bylo znovu, nové all time high a bylo to 7,5 miliardy. A pak už to nastalo další nové all time high a bylo to 9,5 miliardy. Dokonce tady nastaly i čisté realizované ztráty, to znamená, že vlastně za ten den v tom trhu bylo zrealizovaných více ztrát než zisků v rámci jakoby on-chain dat. Takže jak můžeme vidět, tak vlastně ten trh tady realizoval ty zisky, ty hodnoty jsou prostě o úroveň vejš nebo o dvakrát vyšší než pomalu ty z těch předchozích, no z toho předchozího bull marketu, ono to je denominovaný v dolarech, takže samozřejmě, když ta cena potom bude stát 100 000 dolarů a tak se bude za jenom pár zisků a bude to větší než tohle. Nicméně, abych to nezakecával, tak tady jasně vidět, že bylo zrealizované obrovské množství zisku. Ve spojení s tím, že ty ETFka přestaly akumulovat, to si vlastně tady ukážeme na tom grafu, tady můžeme vidět klasický report, kde vidíme, že posledních 5 dní nastaly odlivy. Tohle je graf Bitcoin nebo tabulka v Bitcoinech, můžeme vidět, že každý den z těch posledních 5 vlastně celý minulý týden nastaly odlivy. A největší odliv byl 5000 Bitcoinů, můžeme vidět, tak nikdy jsme takhle velký odliv neviděli, 5000 Bitcoinů. A ještě ke všemu 3900, to jsme taky, tady jsme měli jednou. Takže ty odlivy probíhaly. To je, bych řekl, jako to se ví, to jsme viděli. Ale na co bych chtěl podotknout, tak já tady mám data 23.3. a mám tu data, že celý týden vlastně do třeba BlackRocku a Fidelity tekly peníze. Tekly tam bitcoiny vlastně byl tam příliv bitcoinu. Nakupovalo se. Nicméně, když se kouknu na 19.3., což je 19.3. je pro příklad, to je úterý, takže to je report za pondělí. To je za pondělí a tady vidíme, že nám ukazuje total assets a total flow. Total assets BlackRocku bylo 249 tisíc bitcoinů. A následně v pátek už to bylo 240 tisíc bitcoinů. To znamená, že vlastně on ty bitcoiny, který vlastně držel, tak měl předkoupený a aktuálně už tam nejsou. Už tam nejsou zaúčtovaný. To samý Fidelity. Máme tady data vlastně z úterý. 141 tisíc bitcoinů, vidíme, že vlastně bitcoiny furt přitékaly, nebo ten příliv kapitálu byl, a tady už máme jenom 134 bitcoinů, nebo 134 tisíc bitcoinů. Podobně vlastně Bitwise, taky 29 900 a přesto furt příliv. Takže na tohle bych se chtěl podotknout, že nejen, že ty společnosti, tam furt jako běží ten příliv toho kapitálu, ten tok peněz tam je, i když teda výrazně menší, když tam dáme ty dolarové hodnoty, tak když tam dám ty dolarové hodnoty, tak tady vlastně vidíte, že ty dolarové hodnoty trošku poklesly. A je to samozřejmě i vidět na tom, že potom nastávají ty čisté odlivy. Ale jsem chtěl podotknout to, že klesá i množství držených bitcoinů
těma společnostma, vlastně, který mají předkoupený v tom ETF-ku. Což znamená, že ty bitcoiny pravděpodobně taky distribuovali. A to si myslím, že je jeden z důvodů toho, kde bych třeba chtěl jakoby na to upozornit, že to může být trošku vykřičník s tím, jak jako se chová trh, co se děje na Solaně a jak je irrelevantní jakoby to chování některých těch investorů. Když teď jenom projdeme ty novinky, doporučuji mě sledovat na Twitteru, můžeš mě sledovat, vlastně dej mi follow i tady na YouTube, kde vlastně můžu takhle reportovat tyhle data, které si třeba normálně najdete. Občas takhle ukážu nějaký data, třeba například kolik mají na peněženkách těžaři. Tady je vidět, že ty těžaři jsou prostě hlavní distributor to, vlastně těch bitcoinů do sítě, což samozřejmě dává smysl, protože se blíží halving, ten myslím dostane za nějaký 3 týdny, takže těžařům poklesnou příjmy na polovinu. Na co bych chtěl upozornit v rámci toho, co jsem tady sdílel, tak v Česku Twitter, Tipsport vlastně spustil sázení na krypto, takže krypto už je oficiálně gamble a hazard. Tím pádem v Česku takhle vnímáme, nebo můžeme takhle vnímat, samozřejmě Novotný, skvělá reklama. MicroStrategy minulý týden vlastně zase oznámilo, že mělo nákup za 623 milionů, nakoupili Bitcoin při ceně 67 tisíc. Vlastně největší fond na světě, penzijní japonský fond s objemem kapitálu 1,4 trillion v angličtině, tak přemýšlí nad koupy Bitcoinu. Ale co jsem chtěl zmínit, vlastně to jsem zaznamenal dneska, tak Evropská unie jakoby banuje krypto platby mezi jakoby anonymníma peněženkama přes 3000 euro. Tak reálně nevím, jak tohle bude probíhat, jestli se o tom ještě dozvíme více informací. Každopádně za mě je to spíš takový vtipný krok, nevím, jak to budou hlídat, regulovat. Takže tak, smyslem tohle z toho videa jsem chtěl poukázat na to, co se na tom trhu děje, vlastně jak to, co se děje na pozadí, co se děje vlastně na tom realizovaném zisku, což je pro mě velmi důležitá metrika. Když se realizují velký zisky, tak očekávám právě, že ten trh dojde k otočení. Taky tomu tak nastalo. Plus ty ETFka je trošku lepší je sledovat, co opravdu se tam děje, že ten BlackRock opravdu ztratil nějaký ty bitcoiny nebo snížil nějakou ten total asset, Fidelity snížila total asset, takže takhle na to koukejte. Já se pokusím takhle každý týden o víkendu udělat shrnutí, tomu můžu říkat týdne, a kdyby vás něco zajímalo, na co bych se měl podívat třeba v rámci Glassnode, jak si třeba stojí velký peněženky, malý peněženky, například když se koukneme na peněženky, které mají přes 1000 bitcoinů, tak tady můžeme vidět, že měli velký růst, pak poklesli vlastně kolem toho all time high a teď jako vždycky mají takový leg up, neboli nějaký retracement, vždycky poklesnou retracement. Takže můžu se kouknout, na co byste chtěli, a takže mi dej follow a like a vidíme se u dalšího videa. Pravděpodobně vydám další video z Albánie a abych nezapomněl, tak já jsem vlastně vydal nový video z Albánie, tak se koukni na to, kde jsem byl, co jsem viděl, vlastně udělal jsem takový cenový průzkum a průzkum Albánie, co tam můžete vidět. Plus jsem vlastně aktualizoval svoji situaci kolem mýho apartmánu tam a navíc jsem přidal nabídku nových nemovitostí na svůj portál, takže když půjdete na web albanienemovitosti.cz, tak tam dejte e-mail a já vám pošlu odkaz na nabídku nemovitostí. Mám tam teď super apartmán, nebo dva, vlastně jeden za 55 tisíc euro. Můžeme si ho vlastně možná ukázat, je to tenhle, který je za mě úplně jako bombovej, protože má výhled na moře, je kompletně nově zařízený, jediný, co nemá, takhle zařízený. Chybí mu vlastně postel, gauč a kuchyňka. Je to kousek od moře, jak bylo vidět na fotce. A nová podlaha, nová koupelna, 55 tisíc euro, 1 kk, 38 metrů, 5. patře, výhled na moře. Prostě výhled na moře je top. Pro 4 lidi na sezonu můžete pronajímat. Za mě super investice. Takže tak, kdyby vás něco víc zajímalo kolem Albánie, web albanienemovitosti.cz bude taky v popisku. A tohle už je dneska všechno, tak se měj a čau.